Hej, špagetka, ideme točiť. Ahoj, špagetka, čo pozráš? Špagetka, si ready na ďalší úkol? Proč? Ahoj, špagetka, ako to bolo? Kde si bola? What the fuck? Můžeš přestat? Takže spočívá to v tom, že takhle tady máš fixku, vyber si jakou chceš. Môžem aj obidva? A já budu mít tuhle jednu, najdi si vlastní sešit, Okay. nevím, kde ho najdeš. Dobre. Za 5 minut dáme 5 minut. Budeme kreslit co nejlepší verzi sami sebe, jakoby jak vidíme toho druhýho. Aha, takže mám nakresliť teba, jo, jak ja teba vidím. 5 minut asi zní dobře, ne? Možno trošku viac. Dobře, tak. OK, let's go. Tak, teďko asi první začneš ty? Ukážeš svůj? Co? Cože? To nemůžeš ani ukazovat na kameru. No tak to je hustý. Takhle mě vidíš? Áno! Do čeho si to kreslil? Akože napady na videa, akože mám tam nejaké teoretické napady na videa, ale nakoniec sa to zvrhlo na cvičisko mojich animácií, takže... Tak to moje vidět nemusíme, to je v pohodě. Ne, to moje si... Ja som zvedavý na to tvoje, jak ty ma vidíš? To čo je? Toto si kreslila 10 minút. Veď tam je všetko, tam je tvůj ksichtík, tvoje piha tam je, srdíčko, jak moc mě máš rád a tvůj velký zadek. Jaký veľký zadok? Toto je môj zadok, však to vyzerá jak baťo. Jak mám 3 vlasy? Jak môžem mať 3 vlasy? Ne, raz, dva, tři. Jo, aha. No já jsem se fakt snažila. Ja mám rád minimalizmus, ja ti za to ďakujem. Jaká pěkná káva. Otevřena. Pěkná kára zdarma. Let's go. Wow. No tak to asi jdem zapnout. Jde se na to. Ok, dúfam, že ma Naďa počkala. Kde mám kľúče? Hej! Hej, ne! Mudlo. Smrdíš. Right. What? Hey, what's up, my lady? Teď si to rozdáme. Vítěz. Do frasa. Nadí, to je pre teba. Oh. To je papkáni.